Poprosil bych asi oba přednášející, jestli by mohli jít sem za mnou. No a já bych možná zase pro začátek zrekapituloval, že jsme začínali přednáškou vlastně doktorky Barbory Vackové, která je socioložkou, představila úplně obecně koncept domova, co to je nebo co to může být domov. Potom jsme pokračovali přednáškou pana doktora Šepka, který je psychologem a který vlastně už to více vztáhl na domov, město jako domov. A moji přednášku si pravděpodobně pamatujete, nebyla poslední. Takže bych otevřel pro tuto chvíli volně debatu. Já zase zopakuju, že pokud nebude asi v mých technických silách, abych každému dal mikrofon, takže buď poprosím, abyste došli, anebo abyste křičeli. Takže dotazy? Připomínky, komentáře. Já bych k tomu ráda přihodila ještě jeden postřeh, který asi bude relevantní pro pana doktora Osmana, pro pana doktora Šepka. To je to, že Ústí se v podstatě stává jednou z lokalit, které Němci říkají přespávací vesnice. To znamená, že jsem třeba z Pardubic, tam já to mám asi nejvíc mapovaný, ale patrně i z jiných větších měst. Možná přichází v úvahu dokonce i Olomouc, která je vzdálenější a podobně. Že se tady usídlují lidé, pro které ten život v těch větších městech relativně 80 až 100 tisíc obyvatel není tak aktuální, a nebo další varianta je jedna z jejich finanční možnosti. To znamená, volí něco, co není ten bezprostředně přilehlý satelit, ale na druhou stranu je to finančně trošku někde jinde než ta krajská města a za B, může to nabídnout to, co třeba to krajské město typu Pardubic nebo vůbec lokalita typu Pardubic například nabídnout nemůže. To je to, nad čím jste se pozastavoval, to je to nádherné okolí. Ale na druhou stranu je to prostě lokalita, ze které ty lidi ráno odjedou, večer se do ní vrátí, stráví tu víkendy, kdy hledají to zákoutí, kam někam zalezou. A to znamená, že ono se to do toho prostoru města patrně trochu promítne, ale já teda nejsem sociolog, abych tohle to nějakým způsobem zhodnotila. A já si myslím, že tahle ta skupina lidí už tady není zanedbatelná. To nejsou ani rodáci. To jsou prostě lidi, kteří se přijdou z nějakého naprosto konkrétního důvodu. A teď jako jim unikají při tom hodnocení, nebo nemají při tom hodnocení té lokality a života v ní. Nemají řadu těch aspektů, které tady zazněly, ale mají nějaké úplně jiné, které prostě potřebují. A možná je to taky částečně odpověď na to, proč to město je v sobotu odpoledne pusté, v neděli taky mimo. Tak já jen, mě to asociovalo jednu mentální mapu, kterou jsem kreslil s člověkem, který se narodil v Ústí, vyrostl v Ústí, odešel do Prahy, žil nějakou v Praze, pak se jako vrátil do Ústí, protože mu chybělo, chtěl se do něj vrátit a teď je přesně v okamžiku, kdy se rozhodl, že se znova vrací do Prahy. A ta mentální mapa, respektive hlavně ten rozhovor na tu mentální mapu, byl vlastně strašně smutný, protože on tam třeba kreslil prázdné domy, jo, do té mapy, ta mapa tam nebyla. A právě vyprávěl, přímo jako sám od sebe akcentoval, že ty lidi se jezdí jenom přespávat. Jo, že vlastně, že tady, a nebo tady už vůbec nejsou, že tady mají jenom třeba nemovitosti, které pronajímají. Což je shodou okolností v mém věkové kategorii poměrně častý je, že lidé si tady prostě koupí byt a odejdou do většího města. A hodně často hovořil o tom, že ty lidi, co tady byli, už tady nejsou. A to byl mladý člověk. Že jsem se setkal s tím, že prostě starší lidi mluvili o tom, že prostě třeba konkrétně řeknu jednu věc, ta silnice, ta Královéhradecká, že odděluje, jakoby, že vytváří prostorovou hranici, že dělá prostor pod silnicí a nad silnicí. Zároveň
vlastně hovořili o tom, že dělal časovou hranici, časovou bariéru, kdy vlastně hovořili předtím, než se silnice postavila a potom, co se silnice postavila. No. Takže tyhle starší lidé, že hovoří o tom, že to, co tady bylo dřív, bylo lepší a vlastně veškeré úpravy jsou horší a horší, to člověk, já nevím, mě to až tak jako třeba nešokovalo, ale že prostě mladý člověk hovoří o tom, že vlastně to, co bylo dobré, už tady není, tak to mě přišlo takový fakt jako trošku zarážející. A i z toho důvodu, abych to nějak vztah perle, si myslím, že to odráží, že úplně neumíme pracovat s tou pamětí těch míst, nebo těch budov, nebo těch areálů. A že to je důležitý. A že to je důležitý právě proto, aby ty lidi prostě se tady cítili dobře, aby tady byli. Děkuju za tenhle příspěvek. Já myslím, že to je problém, který přesahuje toto město, protože postihuje spoustu měst, ale prosím vás, nejenom v České republice. Jako, když se podíváte za hranice, tak z těch menších oblastí spousta lidí pamatuje do těch velkých míst. Já nevím, třeba, já jsem se setkal s tím, třeba v Mnichově, mě lidi řekli, že dojíždějí denně 150 km, no, čili z oblastí, kde teda jenom se spále. Ale já myslím, že tohleto není tak úplně velikánský problém, protože ty lidi se vracejí zpátky a přesně to, co tady říkají, jsou tady vlastně přes víkend. A ten charakter prostě toho moderního života je takový, že prostě mnoho z nás obývá mnoho jaksi prostranství během dne, kde pracuje, které jsou relativně vzdálené. Vemte si třeba Prahu, tak Praha vypadá, že to je jedno kompaktní město, ale ve skutečnosti to město je obklopené několika rozsáhlýma sídlištěma, které jsou takzvaně přespávací. Jo? A přesto, já třeba bydlím na jednom takovém sídlišti, bydlíme na sídliště Řepy, kde teda lidi jenom přespávají. A teď se tam taky vlastně vede taková debata, je to náš domov, nebo není to náš domov, a ty lidi říkají, ne, to je náš domov. Jo? Jako my jsme tady rádi, že jo, my asi tak jako na tom vašem sídlišti, že jo, nebo lidi, kteří jsou někde tam u toho soutoku. Čili i na sídlišti Zeby, ale i jiných sídlišti lidi vytvářejí jakousi komunitu, která chce ten veřejný prostor, který na tom sídlišti nějakým způsobem užívat, pravda, většinou ho užívají, buď teda později večer, že jo, kde teda moc těch možností není, ale hlavně o víkendy, protože je taková představa, že všichni lidi ujíždějí z Prahy, že jo, jo, někam, rozumíte, ale z těch sídlišť už se tolik neujíždí a vůbec už se z Prahy zdaleka tak moc neodjíždí na ty chalupy, které jsou na venkově. To se prostě všechno historicky trošku mění. A tohle mě tolik nezneklidňuje, že jsou tady lidi jenom, jak říkáte, na přespávání, protože i to přespávání vlastně patří k domovu, o tom se zmínila tady moje kolegyně paní magistra Vacková, že přespávání k tomu patří. Je to významná vlastně součást toho, čemu říkáme doma. Ale už to asi lepší nebude v tom světě. Jedině to, co začíná možná v Evropě se vracet, že do těch menších měst se vrací průmysl. A vrací se, protože on utek někam do Číny. A teď v současné době ta tendence, jak si ctít spíš ty evropské výrobky, vrací zase ten průmysl zpátky do Evropy a je to konečně. Takže je naděje, že i zde se ta situace časem změní. Já bych k tomu jenom hrozně krátce. Jednak tam je trošku problém v tom, co ty lidi čekají od toho, když se tak někam přestěhují. Třeba naše zkušenost z nějakých výzkumů spíš se suburbí bližších je ta, že o tom, proč se stěhovali za město, vypráví tak, že chtěli chodit do toho lesa a na ty procházky, a když už tam bydlí, tak zjistí, že na to nemají čas a ani o těch víkendech to nedělají, protože to se starají o dům a tak. Tak to je jedna věc. Ale druhá věc je, já myslím, že možná je to jako jenom takový naivní optimismus, což u mě nebude úplně zvykem, ale možná, že prostě za pár let, až ti lidé už nebudou muset a chtít tak často pracovat a budou moc zůstávat v tom svém novém domově, tak se vlastně ukáže, že je dobře, že se sem stěhují tihle lidé, protože až jim bude 60 a ví,
víc, tak najednou budou si chtít konečně užít to svoje nové místo. Možná. Jako to okolí Ústí je opravdu tak pěkné, že je to dost pravděpodobný. Takže je tu jako jistá naděje, že vlastně tihle lidé, kteří dnes odjíždí za 10, za 15 let to město teprve začnou zaplňovat. Samozřejmě by se to dalo problematizovat tím, že to zase budou lidé starší a budou mít speciální potřeby, což je pro města problém, ale když jsou strany optimisti, tak možná, že prostě za 15 let tady bude živé město právě proto, že to budou ti lidé, kteří už si vydělali na to, aby tady mohli zůstávat a užívat si tu krajinu. Je to možné. Dobrý den. Já jsem chtěl jenom říct, já jsem se přistěhoval z Poměřic, určitě znáte, když znáte řeky. Bydlím tady 23 let a můžu vám říct, že po té Praze se mi stýská malinko. Tohle je opravdu krásné město. A jenom jsem chtěl říct, že by byla škoda si ho ničit nějakýma hloupýma řečma a tohle budova. Jezdil jsem do ní ještě pretextu lidi a to. A byla by škoda to jako zbourat. Dalo by se to využít, to má 200 lety základy. Ale jenom opravdu jsem chtěl říct, že je to nádherné město a neníčme si ho. Už se skoro považuji jako ušťák. I když mě prý čeká ještě asi 18 let. Že prý po 40 jež. Děkuju. To by mě docela zajímalo, jak je definovaný ušťák a co musí člověk, který se přistěhuje, udělat pro to, aby se ušťákem stal. To jsem ještě nikdy neskoumal, tak já se pak vás ještě tak zeptám. Já jsem strašně rád za ten názor, protože já jsem se skutečně s tímto názorem, že Ústí je krásný a je skvělý a jsem strašně rád, že tady se v rámci těch rozhovorů nesetkal, takže moc díky za to. Vidíte, tak první rozdíl. Můžete sem nebo budete mluvit na hlas? Druhý bod, co říkám vždycky,
spojte naše divadlo s městem. To je krásný zelený svah, krásný kostel, tam se chodilo na tom na zrovna, tam se vydal právě ten určitě. Můžeme určitě příští nějakou veřejnou debatu iniciovat ke krčku. Já ho taky nemám rád, ale teď bych vás zkusil zase vrátit zpátky k Perle a k tomuhle prostoru a k tomu, jestli se může nějak podílet na to, aby jsme tady byli domovem, ale pardon. Já jen vlastně poznámku, že v tom dopoledním bloku jsme se tady rozhodně všichni neshodli na tom, že by se to mělo zbourat, ale to je na okraji. Tady se hlásil někdo další. Tak jako se cítím v Ústí. Ale když sem přijedu, tak já se jen zeptám, má vůbec Ústí nějakého architekta, který by prostě se na to město díval a povoloval stavby. Já někdy, já když jdu tím Ústím, tak někdy úplně prostě vykuluju oči, jaký zvěrstva se tady dovolí udělat. Mámka, víte, ta Drahýho dokonce, dokonce Drahýho má. Ale přesto se to neděje. Nemůžu pustit zapomenout tu uličku kostelní, to teda nemůžu. To, co se tam probouralo, teda tím se úplně poničil střed. A nemůžu zapomenout, že se zničilo panoráma Ústí tou Hečmanovou školou, to teda taky nemůžu zapomenout. Ale prostě dobře, už se stalo, stalo se, ten krček já pocházím z toho z té Komenského ulice, kde je ten krček právě přehražený. A myslím si, že ta Perla, já nevím, jestli se z toho dá něco udělat. No. Pro vás osobně v té vzpomínce na to Ústí, že se cítíte u Štečka, jako ta Perla nemá žádný význam. Víte, já jsem v Perle taky prožila kus života, teda, protože jsem učila na perláckém učilišti a v závodním klubu jsem pracovala. Když jsem sem přišla do těch prostor, tak mě bylo dobré, abych řekl pravdu, že jsem to viděla. Já jsem odcházela z Ústí, kdy to všechno opravdu žilo. Zažila jsem tady tu slávu výzkumného ústavu, když se tady se slávou otvíral, když se tady udělala to bezbřepenové předení a to všechno. To stálo takový úsilí a přineslo to tomu městu úžasnou věc a když to tady vidím tohle, tak mě z toho strašně smutno. Ale nevím, jestli z toho se dá něco udělat, to teda nevím opravdu. Já si myslím, že to čeká asi bourání. Děkuju. Já bych jenom vlastně ještě připomenul, že teda máme tady určitě bude dneska dost ještě prostoru na to hovořit o tom, co s tím. Máme tady připravené dva kulaté stoly, kdyby jsme se právě měli bavit o tom, jaké jsou možnosti toho nového využití. Ale teďka bych ještě zkusil víc zaměřit tu debatu na ty příspěvky, které jsme viděli. Jestli nemáte někdo komentář, připomínku, otázku na řečníky. Děkuji za otázku.
Já jsem rozhodně nepočítám, že by z toho město nějak mělo vycházet. Já jsem spíš vlastně chtěl, já jsem to asi neřekl, jakoby ve chvíli se máme začít bavit o Perle a máme se bavit o takhle velkém území, tak si myslím, že je dobrý vědět, co to město má, nemá, co chce, co nechce, co mu vadí, co mu nevadí. A to byla vlastně ta motivace. Určitě ty mapy budou, nebo ty výstupy budou zase na tom webu perla.uo.cz. Jo? Ještě tam nejsou, budou tam v dohledné době a městu jsou kdykoliv, jakkoliv k dispozici. Běžné činnosti, běžné rutiny, kdy ho vlastně zabydlujeme tím vařením kávy, tím slaním postele. A pan Šepek zároveň hovořil o tom, že město se zabydluje těma rutinníma aktivitama, jakože nějakými činnostmi v parku, ve městě, na náměstí, na ulicích. Jestli si dokážete představit, že by se prostě třeba jenom otevřel nějaký kus prostoru s tím, že by se tam začaly dělat vlastně, jako, jestli by se dalo spontánně tady ta věc nějak jako iniciovat, nebo ne spontánně, jestli by se právě dala nějak organizovaně jako iniciovat, jako z vrchu dolů, anebo jestli musí vlastně vzniknout spontánně, prostě vždycky jenom od lidí. To je asi blbej dovět, takže. Jestli se dá prostě nějak iniciovat z vrchu. Je to srozumitelná otázka. Jakmile to přestane být perla,
Smájesta u Tesco v Praze, tak prostě něco jako umřelo, tak dokud tady bude perla, tak to bude perla. Ale je celkem jedno, co se tady bude dít. A co se týče té fyzické struktury téhle budovy, já myslím, že prostě tovární budova s takovouhle halou má obrovský potenciál a bylo by škoda jí bourat, protože tady tak může se stát, že tady vznikne jenom jiný typ hangáru a tenhle je aspoň prostě z tradicí. Takže podstatně pořád na paměti, že to je součást toho města, kterou ty lidi stále ještě jako součást města prožívají. Což si ukázal, si myslím, docela dobře v těch mentálních mapách. Takže to bych k tomu řekla. Já si k tomu můžu jenom přidat, k tomu z tomu. Já myslím, že pro mnoho z vás možná je těžké si představit, jak by se ty věci daly přebudovat. A možná ten nápad to zbourat se jeví jako takový nejjednodušší. To samozřejmě se všechno dá udělat, ale ta doba se nějak historicky mění a jak si řekl bych, lidé v Evropě, v Americe, v Jižní Americe, prostě lidé ve světě si začali, a to není, že by to vzniklo prostě včera nebo minulých 10 letech, ale dá se říct, že to souvisí s poválečným obdobím. A válka spoustu staveb zničila. A od téhle doby máme všichni nějak někde v duši zapsáno, že co nemusíme nutně zbourat, co je součástí historie, tak bychom to bourat neměli. Jako destrukce je to nejjednodušší, co se s tím dá udělat. No. A samozřejmě, že vždycky se najde někde nějaký investor, který nabídne účastní investice a podmínka bude, že to zbourá. Ale já myslím, že tenhle ekonomický záměr, ten by dneska každý město, každá obec měla velmi jaksi citlivě zvažovat, protože ta historie nebo ty historické budovy, které tu jsou, ty jsou spojené s pamětí, s identitou toho města, jsou součástí mentální mapy, tak ty by neměly zůstat a já bych se velmi přimlouval, aby jaksi tento prostor byl zveleben, ne zničen. Já jenom si teďka zase jako organizátor vemu na chvilku slovo a chci vás upozornit, že jelikož jsme malinko v časovém skluzu, tak právě asi za 5 minut bude z pódia A vycházet komentovaná prohlídka celé perly. Čímž neuzavírám a nekončuju tuto debatu, jenom chci, abyste to věděli, na nikoho se jako nebude čekat a ona vyjde. Takže pokud jste plánovali se jí zúčastnit, tak teď se přemístěte na pódium A a oni se vás tam najdou. Jinak čím jsem se bál, že ukončím tu debatu, takže poprosím ty, aby bylo jasné, kdo chce jít, ať se zvednou a odejdou, ať víme, jestli máme ještě s tím diskutovat. Po případě, jestli se zvedáte skoro všichni, tak v tom případě vám děkuji za diskuzi. A jenom opět připomenu, že pokud se nedostalo na váš názor, tak tamhle v rohu jsou papíry a fixy a můžete nám tam napsat vaše zkazy, my je večer na panelové diskuzi budeme se snažit nějakým způsobem artikulovat. Děkuju vám za diskuzi, děkuju přednášejícím za jejich příspěvky a další přednáška bude začínat, kulatý stůl bude zde začínat v 17 hodin. Děkuju.